Rodák z Hroznové Lhoty, prožil většinu svého života ve Spojených státech, kde také během první světové války vstoupil do armády. Následně byl však delegován do čestné stráže budoucího prezidenta Československa Tomáše Garrigua Masaryka, který právě v té době po Spojených státech hledal podporu pro vznik nového státu. My jsme dnes navštívili jeho dceru, paní Ludmilu Šmejkalovou, a budeme se snažit vám tuto osobu přiblížit. Jan Skalka se narodil 4. dubna 1889 v Hroznové Lhotě do rodiny čtvrtníka a člena obecního zastupitelstva Martina Skalky. V roce 1905 odjel po Ferdinandově severní dráze do Vídně, kde se vyučil řezníkem. V roce 1910 odjel se svým kamarádem Vašutem do Spojených států amerických. Usadili se v Texasu a věnoval se práci na jatkách. Poté si pořídili nákladní automobil a začali skupovat a prodávat dobytek v St. Louis. Na začátku roku 1914 se vrátil domů do Hroznové Lhoty, ale v témže roce, asi 2 až 3 měsíce před vypuknutím první světové války, odjel zpět do USA. Působil opět v Houstonu v řeznictví. Následně se přemístil do Chicaga, kde se velmi úzce stýkal s rodinou Čermákových. Tak se dostal do centra vlasteneckého hnutí chicagského Sokola. Scháněl peníze pro myšlenku zřízení samostatného českého státu a zaopatřování československého zahraničního vojska, například peněžními sbírkami. Proto se ocitl u rakouského konzulátu na černé desce. 20. září 1917 vstoupil do armády Spojených států amerických za účelem výcviku, aby mohl vykonat svoji vojenskou povinnost v zahraničním vojsku československém, o jehož utvoření se dozvěděl podle jeho vlastních slov v Národním shromáždění, jehož byl jako Sokol členem. Od 7. prosince 1917 konal vojenskou službu u 123. pluku těžkého dělostřelectva, baterie C v Camp Logan. Mezitím válka skončila a Jan Skalka se již bojů na západní frontě nezúčastnil. Když v květnu 1918 zavítal do Chicaga profesor Tomáš Garrigue Masaryk, byl Jan Skalka jakožto aktivní člen Sokola přidělen jeho čestné stráži. Při slavnostním přivítání Tomáše Garrigua Masaryka na nádraží v Chicagu byl Jan Skalka zachycen na fotografii, na níž je druhý zleva. Po vzniku samostatného Československa se vrátil do vlasti na přelomu let 1919 a 1920. Byl iniciátorem přivezení vlaku plného potravin do hospodářsky vyčerpaného Československa. 20. října 1920 se Jan oženil s Františkou Hrbatou. V roce 1923 se jim narodil syn Miroslav a v roce 1925 dcera Ludmila. V roce 1926 odjela celá rodina Jana Skalky do Spojených států amerických. Tam se Jan Skalka vrátil ke své původní živnosti v Houstonu. V roce 1934 vedl korespondenci s kanceláří legií o přiznání charakteru legionáře. Ten mu po složitých byrokratických procesech byl přiznán. Jan musel doložit své doklady z vojenské služby, kterou konal v USA, a také dokládal svou činnost v odboji zasláním kopie fotografie, kterou mu podepsal sám Tomáš Garrigue Masaryk. Tatínek měl už dopředu, když se vrátil do toho Texasu, tam s nějakým svým přítelem, s panem Malinou, zařízený obchod, to bylo řeznictví a lahůdkářství. Dařilo se jim dobře zřejmě. Tak bydleli jsme v takovém domě, vím, že byl na takových cihlových sloupech postavený, že se pod tím domem dalo prolézt, jako děti jsme tam lozívali, a že tam bylo. Matce se tam nelíbilo, že je tam plno hadů, jsou tam černoši, ona asi černocha předtím neviděla nikdy. Tak po několika letech, když se jí tam tak moc nelíbilo, byla nemocná pořád, tak otec prodal panu Malinovi ten svůj půlku toho svého obchodu
odstěhovali jsme se do Chicaga. Ovšem to bylo v době, kdy byla krize. On pracoval na jatkách, chvíli byl nezaměstnaný, tak usoudil, že nejlepší, když se vrátí domů do Čech, protože tady měl dům. A tak jsme se vrátili zpátky. No. Tak jsme se vrátili do Hroznové Lhoty, kde otec už měl zařízené řeznictví, byl tam nájemník, nějaký pan Plhal z Veselí. No a tak začal pracovat, no, protože byl výborný uzenář, vyučil se ve Vídni, pak dělal uzeniny, dokonce turistický salám, tenkrát to bylo něco nevídaného, suchý salám. No a zásoboval celé okolí, všechny hospody, ty obchody smíšeným zbožím. A měli jsme telefon číslo 3 v Hroznové Lhotě, dodávku koupil a rozvážel ty svoje uzeniny a ty výrobky po celém okolí. A protože jsme měli telefon, tak na objednávku vozil až na Vápenky, na Lhotky a prostě do těch odlehlých částí na objednávku uzeniny, maso a co prostě si kdo objednal. No. V roce 1937 začala výstavba továrny Otma v Mařaticích. Do ní vložil Jan Skalka spolu se svými příbuznými značné finanční prostředky. 29. června 1938 byl zvolen do obecní rady městyse Hroznové Lhoty za stranu československých republikánů a domoviny. Tam se trval do vzniku protektorátu. Otec po založení té továrny Otma vlastně odsunul do Hradiště, tam byl jako vedoucí výroby, nebo jak by se dalo říct, no, staral se o výrobu, jezdil dom jenom v sobotu a v neděli, no a podle vyprávění řekl, že se musí ještě postarat o rodinu, že musí zavést, to jsem jel s krávou, s vozem do mlýna, tam odnosil pytle s obilím, nechal je zemlet, donesl je zpátky, už uložil, řekl, že je mu špatně, lehl si a byla po něm. Na mozkovou mrtvicu umřel. Já jsem v té době nebyla doma, byla jsem ve Velkém Meziříčí, to byl penzionát Světla, se to jmenovalo. No a vychovatelka mě přišla říct, že mám jet domů, protože otec je nemocný těžce. Tak jsem si vypravila, to bylo s problémama, to bylo ve válce, bombardování v Brně. A než jsem dojela dom, tak už byl vlastně zařízený pohřeb a zúčastnila jsem se pohřbu akorát. Čím to končilo. Máme zjištěno, že po vzniku protektorátu Čechy a Morava se také zapojil do domácího odboje. Při rozvážce uzenin na hranici protektorátu Čechy a Morava slovenského štátu pomohl převést několik důstojníků bývalé československé armády. Nemáme však přesně zjištěno, o koho se jednalo. O osudech mnoha účastníků obou světových válek se toho mnoho neví. Jejich činnost bývala po roce 1948 raději zapomenuta a tak pomalu vyplouvá na povrch až dnes. When you wait around for someone to phone you and nobody calls you, then what'll you do? What is that I hear you say? You're going, you won't stay. You're going, let me say, be on your way. But listen, don't come back because your place will be taken. And when you're forsaken, then what'll you do?